Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího Tavern Brawlu. Já jsem opravdu zvědavý, co se bezhlavně připravili pro tentokrát, protože jak už jsme se bavili minule, tak ten minulý Brawl, který vyšel, tak jsme tak nějak čekali, že bude navázaný na tu novou adventuru, na One Night in Karazhan, a nebyl. Takže očekávám, že tenhle ten Tavern Brawl by mohl být nějakým způsobem s tím spojený, nebo by to mohlo být aspoň něco podobného, a nebo by to mohlo být aspoň něco úplně jiného, co jsme tady nikdy ještě jako nevěděli. Takže dámy a pánové, jdeme na to, jdeme zjistit, co je aktuální Tavern Brawl pro tento týden. Dobrý, takže je to něco novýho. Storming Starwind, to mě úplně jako Alíka, jako Alíkovi jako nevyhovuje, ale zvládnu to. Takže co to je? Lazy to Starwind, the city starts with one he- Cože? Tak, já se to přečtu ještě jednou, jo. WTF? A to je Hearthstone nebo SimCity teďko? Teď jsem asi úplně jako nepochopil, co se děje. Město začíná s jedním životem. Jaký město, ty vole? Jo, takže to bude nějaký minion asi. Aha, OK. A zvětšuje se, když tady ho hituješ. OK. How much damage can you do? Takže tam je nějaký limit, třeba stovka? Hele, vůbec nevím, co se tady po mně chce. Opravdu nemám tušení, co se tady děje. Takže já si s dovolením tady vezmu tohle. Tohle to vypadá celkem jako dobrý balík. A hnedka jak to naklikáme, tak bychom se mohli tady podívat na to, co se to vlastně jako po nás chce a děje. Protože tohle to je fakt nějaký jako divný. Malfurion! Versus, behold the might of Stormwind. Cože? I must protect the wild. Já hraju jako proti městu. WTF? OK, tak. Hele, Claude, to bude určitě dávat smysl. Všechno, co Blizzard dělá, dává smysl, že jo? Kappa. Takže. Attack increases over time. Play a random Stormwind Soldier. Je takhle, takže cílem je dát co jako co nejvíc damage, jo? A nebo ho teďka prostě zabiju. Vyhrál jsem. Jo, takhle to funguje, aha, OK. Takže prostě tady se bude dělat nějaký jako contest, kdo dá jako nejvíc damage, komu ta hra spadne? Já se obávám, že nebudu nahrát 10-hodinový video na YouTube, to asi není úplně dobrý nápad. Jo. A on teda to město postupně kastí jako miniony, který jsou postupně větší a větší, jestli se mi teda dochází už teď správně. Takže my se tady snažíme prostě udělat to, že se snažíme dát co nejvíc damage. To je všechno. Jo. Jsem úplně zmatený z toho normálně. Jako já to vlastně můžu i všechno ignorovat, že nás to vůbec jako nezajímá. Nic, takhle tlačit dál prostě. A snad už to bude ty vole nějak jako rozumný, tohle to uvidíme. Standard to jasně. Tohle vytradujem. Zobyče to funguje úplně perfektně. Což je docela zábavný. A teďko to je akorát... Jo, takhle. Takže teďko to je akorát prostě o tom. Za jak dlouho jsme schopni s tím něco udělat. No a teďko prostě po nějaké době už prohrajeme. Už je tady toho prostě jako strašně moc. Jo. Vytradujeme a budeme doufat. No jako upřímně? Mě tady napadá,
Je nejlepší balík na takovýhle brawl by mohl být otékáčku s modlokama, protože tam to musí být úplně strašlivě jako mocný. Když tam jakoby vezmeme v potaz všechny věci, a to je prostě to, kolik to dává damage třeba, to otékáčko, tak tam by to mělo být fakt jako dobrý. Akorát, že ono se to overtime zvětšuje, že jo? Takže to asi není zase tak možný, jako hrát takhle dlouho. Tady je jedna, takže to uděláme takhle, teď to už. No a on už teďka prostě vyhrává na to, že má silnější karty v balíku než já. Výrazně. Nebo respektive v balíku. Každou tu abilitu je jakoby silnější a silnější. OK. No tak jo, takže GG, já to je uzavřu. A jsem teda zvědavý, co se bude teďko dít, no. Dalšího. Toto je opravdu jako strašně zajímavá věc. Dokonce tam vyskočila tady nějaká krásná tabulka. kolik damage to je. A dostali jsme pack, to je zajímavý celkem. Takže, jaký balík? To je tak zajímavá otázka, na kterou nejsem schopný jako jednoduše odpovědět. Jaký balík je schopný dát prostě tolik damage za poměrně krátkou dobu? Tak, abychom nemuseli řešit ty velký miniony. Phase Hunter. Zkusme Phase Huntera schválně. To jsem vážně zvědavý, jestli tohle dokáže být tak rychlý. A nebo nemusí. No, zkusme toho Phase Huntera. To podle mě nezní vůbec jako špatně jako nápad to zkusit. A nebo možná Lucky Unload by nemusel být úplně špatný. Je tady zase takových možností tu zase je prostě, tyjo, to je neuvěřitelný. Takových možností. Jo. Já tady děkuji za nápad v chatu jednomu chytrému člověku a řekl bych, že ten astrál by měl být úplně perfektní na takovouhle situaci. Tak to schválně zkusíme rovnou. Takže dáme tam vlastně všechno, co bychom mohli v takovémhle balíku exploitnout hrozným způsobem. A dáme tam prostě všechno, co je velký. Všechno, co je veliký akorát, nás zajímá. Dáme tam prostě Enchanty, dáme tam Scenaria, Avianu, cokoliv prostě, co je nějak jako rozumně velký. Tak by v takovémhle balíku nemělo být vůbec jako špatný. Boom je tady insane podle mě. Ty vole, Hogar by tady měl být ale fakt dobrý, akorát že to musí ono hitnout nějakým způsobem. Já tam do toho balíku dám schválně a uvidíme, co to udělá. Chromagus by tady mohl být dobrý, protože budeme potřebovat maximální množství karet Geltu. Hele, ale počkat! Není tohleto náhodou nekonečný kombo? Není tohleto náhodou nějaký nekonečný kombo? Že dáme Keltu záda a půjdeme do fatigu? Keltu záda a Tauntery? Že jo? Že to bude fungovat určitě teďko? To musíme zkusit, to mě fakt jako zajímá. Dáme tam všechno, co je veliký. No teď to je nesmrtelný, že jo? Tam prostě není co. Když to vydržíme dost dlouho, tak by nám to mělo být teoreticky úplně jako jedno. No dáme tam Harbringera rovnou i teda, když už máme takhle drahý balík. Dáme tam ty Harbringery rovnou asi dva. Dáme tam, kde máme ještě Silvu, tam je tam chybí. Sylvanas je tady. No a ten zbytek budou prostě nějaký clearovací karty. Hmm.
Jako napadá mě tady toho spousta. Napadá mě třeba Darnassus Aspirant, nemusí být vůbec špatný. Když to hrajeme takhle strašně na hulvá, tak to tam může být fakt jako dobrý. A potom třeba ještě třeba nějaký jako 5 dropy, že jo? Takže třeba dva druidové klo a jeden Belocher by tady mohl být jako úplně v pohodě. A nebo tam dáme, jo. Já tam dám jednoho Druid of the Claw a dáme tam jednoho Big Game Hunter, protože on tam má hrozně veliký minionů. No tak jo, tak jdeme zkusit, to jsem to fakt zvedavý. To jsem teda vážně zvedavý, protože tato situace by prostě měla úplně ten brawl jakoby rozbít. Podobně jako se to stalo v... některých heroických situacích v Naxxu, mám takový pocit. No, tak já nevím, tak já se třeba kýpnu jenom ten Grout a prostě pojedeme na velký miniony. Jenom. Tohle to je docela v pohodě. Má nějaký emote aspoň? Aha, nemá. Jasně, takže já se určitě kýpnu to, jenom já tady nepotřebuji nějak uspíchat. Tak, teďko začneme, tohle to je docela v pohodě, teďko začneme rampit. V dalším kole dáme coin nourish na manu a pak už by to mělo být snad dobrý. Snad. No, vzhledem k tomu, že on se zlepšuje pořád a pořád, tak je to asi úplně jedno. Standarda. Zabně zem asi funguje ouzat s touhletou situací. Ono je to pořád. Ono to když tam není. Ono je divný, že u té karty není jakoby type weapon, takže já se obávám, že to bude nějaká hrozná hloz, že to nebude zbraň prostě. Tohleto. Ale taky jako buchý. This is our town, scrub. Yeah, beat it. Jasně, tak to je docela jako halu tam hrát trošku. No, teďka je často asi rozjet, ne? Takže, inervačka. My winged children fill the skies. The dragons shall kneel before me. Tak tam termy samozřejmě vadí. A ty vole, tak tohle to je ale už jako fakt šílený. Zase je fakt, že jsem schopný zahrát teďko celou ruku, takže dáme rovno to Rafama. Protože potřebujeme velkýho tamtera, tak se zveme lanternu určitě. A dáme to tam naházet všechno. Takže prostě taunter, magus, tak a dáme prostě toho jednoho booma, který bude mít jednoho minion, to mi vůbec nezajímá. To je jako really? Výborně, tak. Takhle se pozná, když prostě ten brawl nechce, abyste vyhráli. Tak to je přesně tato situace, jako jo. Bože můj ty, jo, tak tohle bylo ale fakt úplně trapný, jako. Tohle to bylo fakt jako úplně šílený, jo. Tak, potřebujeme tu rampu znova. To nějak vymyslíme, tohle to je tak strašně zajímavý brawl, že to určitě vymyslíme. Výborně, tak. Potřebujeme aspiranta. A potřebujeme teďko zahrát ten nůž co nejdřív. Teďko ten astral asi už hrát nechcem, protože budeme hrát ten Nourish
a pak budeme hrát tohle. Jo, teď už ten Astral asi rád nechcem. Teď už to je podle mě jako dobrý. No, ok. Další Astral, super. To jsem vždycky chtěl. Tak a teďka to vypadá rozhodně líp, než to vypadalo předtím. Škoda, že našel face teďka. To by dopadlo úplně nejlíp. Takže dáme druida. Kraut. A v dalším kole už se budeme hrát s tím Chromagem, který věřím, že ten mi neumře jen tak. To je taky odvážný. Tak to zkusíme. Tak to zkusíme asi takhle. Takže vezmeme si... Poprvé v životě se beru asi zrcadlo. Jako fakt normálně ho nikdy nehraju. Ale v tomto případě se to hodí. Jasně, to mi klidně zabij. Jo, mě konce bude rejsovat, jo. Ty vole, to je frajer. To byl nejhorší minion, který by se mohl dostat, kromě toho, co mi dává manu. Z celého toho balíku. Aha. To je úplně to nejhorší, co jsem jako vůbec mohlo stát snad. No, takže já jsem zase prostě ty vole mrtvej. Vlastně. To je prostě úplně neuvěřitelný, tak jako to prdele, co to je? Já toho Ješaria nemůžu teďko nechat zabít. Já to spíš asi zariskuju, buď to tam bude teďko nějaký taunter. A nebo jsme prostě prohráli. Prostě. Well played. No tak do hejzlu prostě, to tady nemůžeme najít jako normální situaci s tím balíkem. Tak, koukám, že už pek máme splněnej, takže to je naprosto v pořádku, ale já se rozhodně tyhle nenechám zánbit, jako. Tohle to prostě nějak vymyslíme, tak to prostě přeskládáme ještě trošku. Nevím, můžeme z toho třeba vyndat jednoho toho Harbringera, můžeme z toho třeba vyndat... No, toho Harbringera. Můžeme klidně vyndat oba ty Harbringery a dát tam prostě dvě ouzy. Jestli to má teda nějaký reálný efekt na tu hru, tyjo, to jsem fakt zvědavý. Uvidíme. Malfurion versus Behold the Might of Stormwind. Já jsem viděl, že ty alianční města jsou silní, ale ne takhle, ty vole. Hele, Astral. Výborně. Tak tohle to je za mě asi úplně nejlepší ruka, co jsem mohl dostat. Ježišmarja. Nevím, chceme to kovinovat? Chceme, protože já pak budu hrát na Astral. Takže... Ne, takže nechcem vlastně.
Lol, OK, tak tohle byla zajímavá play od něj. Beru. Zajímavá a tím myslím jako fakt debilní. Teďka jsme třeba to už ten Astral zase hrát nechce, jako no, najednou. Já to zkusím zahrát teďko tu Ouzu, jestli to bude fungovat nebo ne, nebo to uděláme v další kolo. Když to uděláme další kolo, tak on už se tam vyvolá 4-4, když dám teďko tu Ouzu. Tak ono se to celý reset na začíná znova, jo. Wow. Tak to je ale fakt dobrý vědět, jako najednou. Takže tady by to teoreticky mohlo fungovat tak, že když budeme pořád rotovat tu Ouzu třeba s pandou, tak by to teoreticky taky mohlo být nekonečný brawl. Mhm. 5-7. To vidím, že tam dáme asi toho raga hnedka potom. Že tomu teďko tohoto necháme. A dáme tam pak hnedka raga a pak se budeme s něčím hrát naši. Jo. To je takový pěkný flaming totem tohleto. Dobrý, takže jdeme na to. Tak. To je snad náš jako nějaký normální první velký minion. Tak uvidíme, jak se s tím dokážeme teď poprat. 4-4 by to mělo být. Jo, 5-5. Hm. Hm, tak to se s tím teda moc nepral, abych byl jako upřímnej. Tak s tím se musíme nějak porovnat, ne? Ty vole, tam přesně budu hrát kvůli tomu swipey, když má takové velký miniony. Jo, tak to byly perfektní bomby tohleto. Do pytle prostě, to není možný. Já nejsem schopný s Aviana Droidem prostě mu dát aspoň třeba jako 200 damage. To je neuvěřitelný prostě, to je balík, který to musí tak strašně kantrovat. A ještě je to upravený prostě přesně tak, aby to dokázalo v tomto brawlu jako projít všechno. Do háje! Tak kde je do prdele chyba tady? To je fakt ale jako zvláštní, tohle to je prostě divný. Já to zkusím ještě jednou naposled a uvidíme, jestli se s ním dokážeme nějak jako prorovat, a když tak změníme balík. Malfurion versus Behold the might of Stormwind. I must protect the wild. Fajn. Máme opět absolutně OP ruku. Máme úplně všechno, co bychom mohli chtít jako teďko. Máš 40 kd balíku, jo? Ty vole. Tak. Máme opět úplně všechno. Super. Tak, díky tomu teď máme docela velký čas. Máme okolo víc. Máme okolo víc, měli bychom být docela v pohodě.
Jo, až takhle? Co to mám očekávat teďko? Se mě skoro bojím. Jo, duplikace. Tak to je docela zajímavý teďko. S tím Big Mantrem. Samozřejmě položil předtím tak, abych nemohl zahrát toho Big Mantra. To je docela jako dobrý plán. No, tak já tady maximálně můžu ještě zkusit to AIčko trošku potrápit, jestli ty více dělá hodr. A nebo neví, jako no. Bohužel to ty kráso, tak a dost už je to. Jdeme si vzít nějaký nejvalý tady. Vždyť to je tak strašně jednoduchý. Toto to je tak easy quest. Prostě dát 200 damage, to je s jakýmkoliv valíkem by to mělo být jako schopný dělat. To zvládne i Zoo. Když je to správně postelný, tak to prostě není problém. Tak já už jako fakt nevím, co se tady teďko děje. Prostě cokoliv, co má nějaký kombo v sobě, který prostě dává 20 a víc, tak by mělo být úplně v pohodě. Takže prostě co my tady chceme použít? Jaká prostě karta by tady měla být tak silná, aby to mělo jako fungovat? Teď mi napadal Side Eater, by mohl být docela zábavný, jestli to funguje s ním. Funguje Spell Eater? To by mohlo fungovat, ne? No, tak zkusíme, jestli bude fungovat Spell Eater. Teďka to je jediná otázka, jestli toho Spell Eatera jsme schopní zahrát, ale jako v jakým balíku ještě? V jakým balíku to hrát? Tak je třeba Miracle zkusit. Dobře, když postavíme úplně normálního když postavíme mýho starýho Floodmaga, tak bychom měli být úplně v pohodě, ne? Protože tam je nekonečně mnoho, tam je nekonečně karet. Nebo také, nekonečně jich tam není, ale jich tam jako fakt hodně. Tak to s vámi zkusíme. Když postavíme tohohle toho starého mága a když tam teda dáme ještě Frostnovy, tak by to mělo dělat opravdu hodně. Dobře, takže to zkusíme. Dáme tam Echo of Medivh. Dáme tam Elementál, když ty nám jako tady neudělají toho asi tolik. Dáme tam všechno možné mražení, co by tam mohlo jako se vejít ještě do toho balíku. Tonda by tady měla být taky úplně šíleně dobrý. A dáme tam teďka možná nějaký trochu novinky, zombičou. Protože oni jak nehýlujou, tak jsou strašně dobrý. Potom tam dáme Anojotrony. A Talnose. Tak a teďka to potřebujeme začít nějak jako trošku lodit. Takže, potřebujeme tam dát nutně dva blásty. Na ten začátek hry. Jak to uděláme? My dáme z toho ty novy? To asi úplně nechcem, že jo? My dáme z toho ty portály. Dáme tam blásty. Tak, potřebujeme tam potom úplně ideálně dát nějaký engine, který nám bude fungovat. Toho emperora. Hmm.
uděláme to úplně jinak. Uděláme to úplně jinak. Dáme tam ještě ty ouzy, já jsem na ně úplně zapomněl. A dáme tam jenom jednoho toho eatera. No, takhle. Tak, a teďko tohleto. Vypadá dost zajímavé, jaká tam ještě chybí scientisti, že jo. Takže tam ještě nastaneme ty scientisty. Nějak. No a měli bychom je hotový. Možná místo těch tronů bychom je tam mohli nadspat. Dáme tam jenom jednoho. A dáme tam akorát jednu duplikaci, abychom ji dostali v každém případě. A dáme tam toho druhého eatera. Ať zjistíme, co to dělá. Wow, tohle je nějaký zatraceně těžký brawl, tam musím říct, že mě těší. Že Blizzardi pořád reagují s nějakýma novejma a zábavnejma. Novejma a zábavnýma prostě způsobama, jak to budu oživit. Je to super. Tak, toto chceme bez toho Vakera. Tak, dostane tu zombicí, to je super. Vytradujeme to, tady to mě tak vůbec nezajímá. A jedeme asi rovnou stalnosem, potřebujeme kartu. Super, tak zatím je to úplně v pohodě. Tohle to je ještě lepší, protože my se zatím nemusíme jako starat o nic velkýho. Takže tam můžeme úplně v pohodě dát třeba teďko i toho Vakera rovnou. Hlavně zajímalo, jestli tam jsou nějaký klíry v tom jeho balíku. Jako reální klíry. Jo, takže duplikace. Tak, teď uvidíme, jak vás to není dobrý. Jasně, malinký taunter, tohleto je taky duplikace. Tak, a to je přesně to, co jsem chtěl, dostal jsem teďka od AIčka dva vejkry, takže jakýkoliv další spell, tak bude touchu jako prase a hlavně teda echo bude neuvěřitelné. No. Výborně, tak. Tak jsem byl prostě úplně debilně obehrán, protože mě nenapadlo, že by tam nemohlo být něco jiného, nicméně mě ten Vaker asi zase tak nezajímá teďko, ne? Já ho zahraju stejně toho druhého Vakera. Tak, to je ten spalítr. Tak. Teďka potřebuju, aby mi tam zůstal aspoň jeden Baker. Ne. No, teďka to echo najednou nedělá už tolik, co by mělo. Pračit z práce, tak to je docela hloupý. Takže to musím udělat jinak. Tak. Rejsujeme a dáváme damage.
Tak teď mi samozřejmě umřel ten jiný tam, který jsem tam potřeboval mít, takže to uděláme, takže dáme teďko toho druhého vejkra. Já se vezmu 5 minut na ruku. Plus 5. Tak. Výborně. Tak a teďko rozjedeme Floodmaga, takže image. Takže zombičo. Tohle mu zabiju. A do dalšího kola bychom měli být dělat úplně šíleně spoustu věcí. Chci to akorát spell. Takže, co teďko ta armory? Když já teďko se vykašlo úplně na to, aby to bude to teda fungovat? Hello, brother. Marekraka, jak já ti moc krát děkuji za resu. Díky moc. Pecka, funguje to. Pecka. Wow. Wow. Tak to je najednou úplně jiná hra teďko, ale. Ty vole. OK. This will be zábava. Akorát jako ta jedna dnečka mi tam bude srát asi hodně dlouho. Takže dámy a pánové, právě jsme rozbili brawl. To jsme přesně od začátku chtěli udělat tohleto. No, 9-9 prostě za dvě monety je krásný. Takže. Tak to tady potřebujeme nějak začít klírovat. Zajímají mě ještě vůbec reálně ty spely, nebo už ne? Já potřebuji akorát prostor na bordu mít na tohleto. Takže možná skýpneme toho Virma. To asi jako jo. A ten zbytek už je tak nějak asi úplně jedno, takže dáme tam akorát Sorcku a budeme čekat. A my se necháme zabít další kolo. Hů, to začíná být fakt nějak velký, tohle. Jasno, tak to je ale insane, to je kolik, to je 7 karet teďko na ruku. No, takže vezmeme si 7 karet teďko na ruku. Výborně. Takže, právě teď mám nekonečně všeho. To by mělo být úplně bez problémů už od teď. Tak, a teďko. Co tady já potřebuji nutně z tohohle toho všeho bordelu zabít? Mám milion taunterů, mám milion many, jsem schopný zahrát 20 soldiery za kolo, protože tady mám ještě když tak toho spell eatera k tomu. Tohle se dá docela jako už udělat. Takže, 6, 9, takhle, trade. Jo, tak teď jsem to asi postral, protože budu pálit teďko. Ale ono je to asi stejně jedno, ne? Jo, je to asi stejně jedno. No, já pálit nechci. Tak to uděláme prostě. Nevadí. Tak, teďka mám ty tauntery zase dva. Elementál se bude taky určitě hodit, takže začneme. Teďko začneme už konečně vyklízet ten board. To tady tradujeme. Dáme abilitu. No, tohle je trochu hloupý, ale pořád dobrý. Tak, když dám teďko toho eatera znova, uvolní se mi ten prostor nebo ne? Nebo uvolní se mi ta abilita? To je otázkou, co? Já to asi používat nakonec nebudu a dáme tam normálně water elementála. A když tak neměl s čím útočit. No. Tak a od teďka by to už mělo být dobrý. Nevím, že mi vůbec nevadí. No, znova. Výborně. Takže dokonce já teďka můžu začít dělat i takový srandy, že já mám ještě nekonečně spelů pro jistotu, kdyby náhodou mi to jako nějak fakt vadilo, tak mám ještě nekonečně spelů. Chci mít nekonečně spelů?
Potřebuju to vůbec. Teďko ještě ne, podle mě. No, já bych řekl, že máme docela ještě čas. Akorát se začínám obávat, že nám brzo dojdou karty. Je! Ahoj Mirko, díky moc za sub. Tak, co teďka s tímhletím budeme dělat? Zase dáme abilitu. Protože ta je prostě nejlepší vždycky. Tradujeme. Tradujeme. Tak, a teďka položíme asi Tondu. Ne asi, ale určitě, dáme Tondu. Teďka jakoby tomu dáme jedno kolo volný prostor. Ať mi ho klidně zabije, jestli tak potřebuje to udělat. No. Asi... Co je tohle? Ne, tak teď to je blbost, přece, tak tam dáme Swordsmana. Tak dáme Swordsmana teďko. Protože to je rozhodně lepší cokoliv jiný, jo. No, 13, 13, a prostě rejseme dál. Mám dva tam, které snad přežiju. Ale víte co, já to udělám teďko. Protože mi přijde, že už zas tak moc damage jakoby neuděláme. Nice, tak a tohle je přesně ta karta, kterou jsme jako potřebovali slíznout. Takže, jdeme tradovat. Vytradujeme tohleto. To je to nejmenší. Dáme zase Ouzu. Tím sundáme mu celou tu zbraň. Máme teďko kotel minionu. Vytradujeme. Dáme Swordsmith. No to snad ne! To se resetne i mně! Do hajzlu! Tak to je ale v killu! To je normálně v killu! Ježišmarja, tak to jsem teda fakt nevěděl! To jsou ale situace s tímhletím brolem, ty bláho! No, tak to teda bude teďko docela alaboj, jako. Tak tohle to bude alaboj, jako. Tak to je dobrý bug. Aha, bude face, jo. Nic. Můžeme pokračovat dál, prostě. Kolik má karet? 20. Ah. No, jako teďko je nejlepší jde prostě zabít normálně, že jo? Jak jinak? Protože máme dost velký minion na to, abychom si dokázali něco dělat. Prostě to takhle vytradujem. Dáme Tondu. A dáme třeba Apprentisku. No, vlastně my to můžeme zahrát všechno. Tak, teďka bychom opravdu potřebovali nutně ten fireball, který v tom balíku ještě pořád je a jsou tam dva ty firebally. Výborně, tak a je to tu, přátelé. Nekonečně spelů. Nekonečně spelů. Aha. Takže, a dokonce máme nekonečného Virma. Takže, jeden fireball. Druhý fireball. Třetí fireball. A jeden. Tak. No. A tímhletím tempem bychom za těch 7 kol měli mít tak 1000 damage.
Což by asi mohlo stačit na to, abychom prostě dokázali tohleto vyhrát, ne? Hele, druhá srdcka, výborně. Takže to je hodně fireballů za kolo. Takže vytradujeme tu Ouzu. Dáme tam ještě tu Apprentisku. Tak a jdeme točit firebally, takže jedna. A točíme furt do nekonečna prostě. To jsem tady, kde to skončí, tohleto. Jako za 6 kol. A pak ještě tak třeba 6 kol do fatíku bych to mohl zvládnout. Teoreticky. Možná, že i prakticky. Tak, teď mě zajímá, třeba nemá náhodou counterspell, to bylo docela hloupý. Aha. Jo, vypadá to, že ho tam nemá jen tak. Takže to zkusíme zabít. Aha. Duplikace. Jo, OK. Tak, to je 203, to vypadá docela dobře. Takže dáme, pánové, dali jsme konečně těch 200. Trvalo to teda pěkně dlouho, ale zvládli jsme to. No, tady to už začíná být jako problém to začít pořádně tradovat bez toho prostoru pro tu abilitu. Tak a teďko. Chceme si nechat prostě milion na výrva, nebo radši ne? Já bych tady potřeboval mít prostor na to, abychom mohli začít používat tu abilitu. Takže já jednoho z nich zabiju, ať mi zabije toho jednoho tauntera prostě. Ne, já to zabiju těma navirmem, protože já se to vlastně vyměním. Já to zabiju těma navirmem. To jsem já nevymyslel, ne tohleto, já musím dát ještě jeden sem. Ano. Ano. Halo. Hro. Klasika. Jo. Tak samozřejmě, že mi vždycky spadne hra v ten úplně nejzábavnější moment, jako jo. To je úplně typický já. Tak, naštěstí máme toho tam teda, takže dáme teďko trona. Tady koukám, že je nějaká jedinečná šance pro mražení. Takže jdeme mrazit. Tak a máme velikýho manavirma a tady to budeme asi tradovat radši už. Vytradujeme, dáme dva firebally. Dáme dva. No a tady to můžeme dát klidně, asi se nám bychom to další kolo zabili. To se říká hard mod, lidi, tomuhle tomu se říká hard mod, prostě. Jo. A! Ne! Cože? Light bomba? Jo, počkej, já mám emperora. Ty vole, tak tohle to bude ale mazec. Ty, tak to je ale fakt humus. On tam hraje light bombu. Ježišmarja. To je takový prase ten bot. Tak a teďko co s tím? Jedna karta v balíku, jaká to je? Já už vůbec znám tušení. Raz, dva, takže. Já se jako nemůžu ani nic zabít. To je super. Takže jeden fireball, druhý fireball. A zase to točíme, prostě podá do kolečka. Už asi po 30. zaslyším to, aha, ty. Takže, trej. Fireball a jeden. Ale zkusím dát ještě těch 1000 prostě, já tomu věřím, že to půjde nějak.
Věřím tomu, že těch 1000 nějak dáme. Nebo teda aspoň 500, to zní jako realisticky. Tak, máme to tu, takže potřebuju si zabít, nevím, třeba tohle. Dáme abilitu. Prozbolotneme. Fireballneme. Fireballneme a jdeme dál. Tak, jedem. Tak, to je 300 už skoro. To už jsme skoro na těch 300. Tak to je GG. Tak to mě teda mrzí. Tak se ještě podívám na to, jestli ta abilita funguje dvakrát s tím spellítrem. Funguje. OK. Tak, dokážeme tady ještě něco s tím udělat? Ještě můžem dát damage, jo? Ještě můžem. A můžem dát docela hodně. Já budu třeba za jedna trefit a znám se, takže já radši ten fireball dám s... No zase mám 4 mise, kde snad zabiju, ne? Cože? To je jako vážně? Ty vole, prostě normálně tato hra prostě si ze mě dělá takovou srandu, že už to nemůže být větší, jako. Přátelé, tohle to byla jedna z nejlepších her, co jsem si kdy v Arsenu zahrál. Tohle to bylo úžasný a zábavný. Tohle to bylo úžasný a zábavný. Ty vole. Tohle bylo úžasně zábavný. Takže dámy a pánové, toť aktuální Tavern Brawl. Vřel doporučuji zkusit nějaký takovýhle typ komba s těma spellítrama, s těma apprentiskama, s tím Echo of Medivh a samozřejmě s tím Tondou. Protože podle mě se s tím teoreticky dá dát i ten 1000. Samozřejmě je to docela otázka. Možná by bylo dobrý tam dát třeba pandy, abyste si vraceli zpátky ty ouzy a zkoušeli to nějak držet jako v čeku. Ale určitě se s tím dá dělat veliká spousta srandy. Takže dámy a pánové, doufám, že se vám líbilo tohleto video a uvidíme se.